Dnešní díl zaměříme na problematiku cyklistické dopravy Hradci Králové. Hradec Králové, město cyklistů. Bohužel ale cyklisté jsou častí hříšníci a přestupky dopravě dělají na běžícím pásu. Jsme na Hradeckém okruhu u fakultní nemocnice, kde vede stezka a lze říct, že ta stezka vlastně vede po každé straně v tom daném směru jízdy. Takže cyklisté jede vpravo, ale zde často stává, že cyklisté jezdí proti směru. Nejnebezpečnější místo je tady za námi, kde stojíme o podjezdu ulice Sokolská, kdy cyklisté v protisměru z kopce dolů sjíždí nemalou rychlostí a ohrožují tak protijedoucí cyklisty anebo chodce. Jo, zde opravdu stojíme i z naše hlídky často a tyto cyklisty řešíme pokutami. Říkám, je to o tom, že cyklisté šetří čas, ale neuvědomí si, že hazardují se svým a cizími životy. Vždycky po tom okruhu se dá přejít, na druhou stranu jsou v několika úsecích přejezdy a přechody, takže cyklista má možnost tu trasu změnit. A od nemocnice je zde podjezd, kdy můžou použít podjet si část okruhu a jedou po druhé straně silnice, kde jim to značky umožňují. Já tady taky jezdím, no, že nás upozornila to paní, tak jako jsme slezli, ale je to úplně nelogický, protože když vidím, že přede mnou někdo jde, to jako kdyby šli čtyři lidi vedle sebe a proti ním skočili, tak si taky nevyhnou. Celý ten okruh je koncipovaný tak, že cyklista jede po pravé straně jízdy, jako v Čechách, ne v Anglii. No. Takže máte správně na druhé straně jet a pak se vrátí na přechodu u Sanusu zpátky. Je to zdržení, chápu, jo? Každé mě, ale kolik lidí to leděl. To jsou zde pravidla provozu. Nelogicky, tak udělejte pro chodce to úzký a pro cyklisty dolů teda v obou straně to široký. Já jsem lopatu a udělám to. No, dejte se do toho. Stojíme v prostoru křižovatky na náměstí 5. května, Tyršova mostu a Tylova Smetanova nábřeží. Tato křižovatka v loňském roce dostala vodorovnou úpravu, kdy vodorovné značení se upřesňuje pohyb vozidel, ale stejně je potřeba upozornit řidiče na určitá nebezpečí v jistých situacích. Příklad, když jedou vozidla nebo cyklisti v souběžné uličce po náměstí 5. května ve směru od centrálu a vyjíždí do tohoto prostoru, kde stojíme, tak jedou z vedlejší ulice. Řidiči často dávají pouze přednost zleva z hlavní ulice vedoucí od Karla IV., ale neuvědomí si, že zároveň jsou povinni dát přednost zprava vozidlům jedoucí také na vedlejší Tylova nábřeží a zároveň dá přednost vozidlům odbočujících od mostu, jelikož tyto vozidla odbočují ale z hlavní komunikace. Jsou zde případy, které si teďka ukážeme, kdy cyklisté vyslovně hazardují se svým zdravím a životem a ohrožují ostatní účastníky. Stojíme v ulici Mánesová, kdy často cyklisté jedoucí od pěší zóny z Baťkova náměstí zkracují trasu směrem do Lipek a projedou ulici Mánesová, ať už je to po chodníku mezi chodci, anebo jedou v protisměru, kde ohrožují sami sebe, jelikož vozidla stojící šikmo při vycouvávání nevnímají pohyb z pravé strany, ale hlavně se dívají po směru jízdy zleva.